Teď už se můžeme všichni zaposlouchat do dalšího nedělního vyzvánění. Věž kostela svaté rodiny v Luhačovicích nikdo nepřehlédne, ona je velice moderní. No, jako farní kostel zde dřív sloužila soukromá zámecká kaple svatého Josefa, která patřila rodu Sereniů. Ta nestačila zájmu věřících a tak koncem 19. století začalo úsilí o výstavbu nového kostela. K realizaci stavby však nakonec došlo až po roce 1990. Základní kámen posvětil papež Jan Pavel II. V dubnu 1990 na Velehradě. No, samotná výstavba se uskutečnila uprostřed 90. let minulého století. Vzhledem k tomu, že před kostelem je pramen, funkční pramen svatého Josefa, tak si hodně lidí myslí, že je právě tomuto světci věnován ten nový kostel, jenže to není pravda. Je zasvěcen svaté rodině. A my se nyní můžeme do luhačovického vyzvánění zaposlouchat. Dobrý den, milí moji. We'll be right back.